ty si nakousnul tu dlouhodobost toho plánu. To je jenom zase teda použiju takový příběh jeden od mýho klienta, který plánuje nákup nemovitosti ve Velké Británii a přišel vlastně za mnou s dotazem, že jestli jsem se s ním setkal, že vlastně mu nabízí ke koupi dům, ale s podmínkou toho, že pozemek pod tím domem nekoupí, ale pouze si ho pronajme. A já jsem se ptal, na jak dlouho si ho pronajme. On říkal, no na 200 let mají tu smlouvu. A s tím, že se zajímal teda, proč jako někdo plánuje prodej nebo pronájem pozemku s 200 letým horizontu a zjistil, že vlastně ta, že ho vlastní místní šlechtická rodina a takže má svůj majetkový plán postavený dokonce na 500 letým horizontu. To znamená, dívají se 500 let dopředu v nějakým hrubým celkovým jejich rodinným majetkovým plánu. A doplním to, že samozřejmě Velká Británie má trošičku jiný režim, tam velkou část těch pozemků vlastní královská rodina, která je vlastně dává k dispozici těm šlechtickým rodům a ty je potom standardně na 100 až 200 let pronajímají, je to takový ten systém LEN. Ale to, co jsem chtěl spíš upozornit, byl ten zajímavý pohled na ten 500-letý horizont toho plánu. A i vlastně s tím klientem naším, když jsme teda zvažovali ten 200-letý horizont, vlastně, tak jsme přemýšleli, že když ten barák koupí, tak už netrápí, co s ním bude ani jeho děti, a dost pravděpodobně ani jejich děti, ale že už to bude otázka až pak té další generace, takže skutečně ten mezigenerační přesah je tam velmi, velmi dlouhý. A tohle si myslím, že může být pro všechny z nás zajímavou inspirací. Pokusit se vlastně, blíží se nám konec roku, teď ten prosinec je takový dobrý na tu rekapitalizaci a přemýšlíme nad těma plánama pro příští rok, tak jenom vlastně zkusit si představit ten pohled nejenom na těch 12 měsíců dopředu, nejenom říci, kolik chci zhubnout do konce příštího roku, abych k koncem příštího roku zase zimou říct, že to zkusím ještě jednou, jestli vlastně nic nestalo. Ale zkusit si představit, jaká bude vlastně situace v mojí rodině, ne za rok od teďka, ale třeba za 20 let od teďka, nebo za 50 let od teďka, nebo jestli máte odvahu, můžete zkusit přemýšlet 100 let od teďka. Zkusit přemýšlet, pokud věci půjdou tak, jak mají, tak kolik třeba bude v té době už těch vašich prapravnoučat, nebo prapravnoučat, já nevím, záleží, kolik je vám let, a kolik asi tak vy budete, když máte děti, že jak ten strom se bude exponenciálně rozvíjet. A samozřejmě je zajímavý nad tím přemýšlet z pohledu toho, když máte vy dneska nějaký majetek, a pokud ten majetek nevyčerpáte v průběhu života, ale je to majetek, který jednoho dne na ty vaše děti přejde, tak pokud se jedná o majetek, řekněme, v milionech korun nebo 10 milionů, 15, 20 milionů, tak takový majetek, když se mezi vaše děti, když máte třeba dvě děti, tři děti, a on se mezi ně rozdělí, tak ho ta druhá generace vaše, ty děti, tak ho v tom v průběhu toho života prožijou. Ale, a nemusíte se tím zabývat. Pokud ale máte majetek ve vysokých desítkách, nebo třeba stovkách milionů korun, no tak už můžete přemýšlet nad tím, že a i když ho mezi ty děti rozdělíte, takže ho třeba ta druhá generace úplně tak neprožije, že ho úplně jako nestratí, když nebude z ní na konci toho jejich života nula, může pokračovat ještě i pro tu další generaci. No a nebo můžete přemýšlet, že takový majetek udržíte pohromadě, nebudete ho mezi ty děti rozdělovat. No a v takovém případě skutečně může sloužit mnoho generací, můžete se na něj klidně dívat i v tom 200-letým horizontu nebo teoreticky i 500-letým horizontu, když budete mít velkou odvahu. A takovej majetek samozřejmě už může zásadním způsobem, v ideálním případě pozitivně, ovlivňovat životy těch vašich dalších generací. No a samozřejmě velikost majetku sebou nese i nějakou velikost odpovědnosti, kterou spolu s tím majetkem nesete a s tím, jak ho budete dělit. Tak tam už je to velmi zajímavý přemýšlet, když ten majetek udržíte pohromadě, jaká jeho hodnota může být za 100 let od teďka a co by z něj ty děti mohly vlastně nebo prapraděti, co by mě vlastně mohli čerpat, jak by jim mohl pomáhat, jak by mohl pomáhat té rodině, jak by je mohl držet třeba pohromadě, jak by mohl utužovat vztahy v té rodině a tak dále. Tak tohle to vám ta dílka
ta odvaha toho podívat se v tom horizontu dopředu, tak tyhle dveře vám může skutečně otevřít. No a pokud je to vaše téma, pokud jsou vaše téma investice, pokud se považujete za dlouhodobýho investora, pokud je jedním z těch vašich cílů renta a chcete přemýšlet nad vaším majetkovým plánem komplexně, tak jsme tady samozřejmě pro vás. My pracujeme typicky pro klienty s portfoliama od 5-10 milionů korun výš, ale pro spolupráci s náma můžete začít už s portfoliem od 2 milionů korun výše anebo od milionů s nějakým pravidelným vkladem aspoň 20 tisíc měsíčně. Tak pokud řešíte téma investic a hledáte někoho, kdo s váma bude moct v té neprovizní bázi spolupracovat, to znamená, budete mít jistotu, že ho neplatíte pouze vy a ne nikdo jiný, bude sedět na vaší straně stolu, tak jsme tady pro vás. A můžete mi napsat na e-mail jiri@cimpel.cz anebo můžete přímo na našich webových stránkách cimpel.cz v pravém horním rohu kliknout na tlačítko Chci být klientem a vyplnit nám krátký dotazník, který nám přistane na stole a my se vám ho zveme.